Tak na dašák jsem chodil, tenkrát jsem mu říkal Gimple, protože byl v Pardubicích jediný Gimple. Vím, že jsem maturoval se 84, tak to znamená, že jsem musel nastoupit buď v roce 80 nebo 81. Nevěděl jsem, co bude, šel jsem z devítky a na Gimple jsem šel proto, protože jsem nebyl nějak vyhraněný. Spíš jsem byl ten, řekněme, humánní typ, bavil mě dějepis, zeměpis, samozřejmě tělocvik, to bylo automaticky. A některé předměty samozřejmě nebyly oblíbený, no ale musel jsem se jakými projít, ale vzpomínky nádherný. No. Ta škola opravdu byla dobrá, připravila mě na to, co mě bavilo a nakonec jsem zničil na vysokou školu. Když jsem nastupoval, tak jsem začínal akorát hrát za nějakou reprezentaci, tu 16-letou a postupně v tom prvním ročníku jsem začal více hrát, teda trošičku méně chodit do školy, ale ten první ročník ještě jsem zvládal, dá se říct, normálně, ale od druhého ročníku jsem začal hrát tu nejvyšší soutěž, teda první liga, tenkrát to už bylo náročnější, takže jsem měl individuální studium, chodil jsem až po tréninku, že okolo 12 hodin jsem začal chodit do školy, ale učitelé se snažili, abych tam chodil a furt mě psali do třídní knížky, takže jsem nemohl jen tak si odejít v žádným případě, no a ty zkoušky jsem nakonec musel udělat a i když to nebylo jednoduché, tak jsem Gimple ukončil. Určitě jsem nestíhal psát všechny písemky, ale ty důležitý, třeba z češtiny jsem pak musel si dopsat, nebo z ruštiny samozřejmě. Já si pamatuju, že to, abych dostudoval, abych opravdu ten Gimple dodělal, protože to nebylo tak jednoduché, když tam člověk nechodí, že byla spousta lidí, kteří mi v tom pomáhali. Já určitě nemůžu opomenout svého strejdu, který mě učil fyziku a matiku a který prostě si s tím kolikrát lámal hlavu, protože to sám musel doučovat. A určitě i to byl trenér, já si pamatuju trenéra Uhra, který byl tenkrát v Pardubicích a ten dbal na to, abych já s Frantou Musilem vždycky seděli za ním v té řadě a on si vždycky otočil a kontroloval, jestli po cestě na zápas máme otevřený sešity a učíme se. Jestli jsme se učili, to nevím, ale museli jsme je mít na kolenou otevřený. Matematika určitě nepatřila k mým nejoblíbenějším předmětům, ale byl tam spíš důvod to, že jsem nechodil do školy. A když tam nechodíte, tak ono to je hrozně těžký pochopit a doučovat se to sám ze sešitů, případně s pomocí někoho, není tak jednoduchý, jako když tam chodíte. Takže to byl takový hlavní rozdíl mezi třeba dějepisem a matikou. A já jsem teda pana Kubáta neměl na matematiku, i když jsem ho samozřejmě dobře znal, když šel po škole, tak to byla osobnost. Ale já jsem měl taky vynikající učitele, pana Gřábka, ten, že jo, o něm se taky povídali různý vtipy, ale určitě osobnost na pardubickým Gimplu taky a ten se mi snažil vyjít vstříc, abych prostě vždycky mě říkal, tohle to musíš, tohle to budu chtít u zkoušky a ne, že a nakonec jsem mi tu matiku zvládnul, tuším na trojky. Já jsem pana Cibereho určitě zažil, samozřejmě ve svým, ne biologickým, braná výchova kabinetu, myslím, že i trochu učil tělocvik a já ho měl samozřejmě na branou asi jeden nebo dva roky a to byl takový předmět, jo, co si budeme povídat, braná výchova, to byl takový odpočinkový předmět a vždycky jsme se na ní těšili, na něho taky samozřejmě. Pro mě byla škola především tím, že jsem se naučil to, co po mně vyžadovala, aspoň jakž tak jsem se to naučil a nevšímal jsem si těch politických věcí. Jako student jsem měl plnou hlavu samozřejmě učení, hokeje, případně nějakých lásek, jo, nebo lásky a to bylo pro mě daleko důležitější, takže politiky jsem si vůbec nevšímal. Samozřejmě, že tam musela být jako všude, ale jako student, já nevím, 17 letý, máte úplně jiný zájmy a bavíte se jinýma věcma. Já jsem v Pardubicích žil asi do roku 2004-2005 přibližně, potom jsme se přestěhovali do Prahy, s Pardubicem održil kontakt, ani ne už tolik, teda musím se přiznat přes školu, protože ty lidi postupně, že jo, ty učitelé, co tam učili, dneska už tam z 99% nejsou. A samozřejmě i s kamarádi, nebo tak, jak je to rozneslo do světa. Někteří zůstali v Pardubicích, já teď do Pardubic jezdím především na hokej, ale to neznamená, že na Gimple, na dašák, samozřejmě člověk nebude vždycky vzpomínat. Díky tomu, že jsem hrál hokej, tak jsem se třídních srazů tolik nemohl zúčastňovat, ale jsem pořád v kontaktu s pár lidma, některé potkávám, když přijdu do Pardubic, takže není to, že bych většinu znal, nebo většina samozřejmě nevím, kam se rozjela do světa, ale je jich několik, s kterýma, když náhodou se potkáme, tak je to vždycky příjemné.